Jmenuji se Větvík a jsem troll. Víte, proč žiju v nedobytném bunkru pod zemí? Protože před mýma dveřma číhá strašný nebezpečí. Jménem Poppy. A 5, 6, 7, 8! Pojďte s námi! Poppy je královna trolů. Nemůže za to, že je pořád tak střeštěně veselá. Nikdy se totiž nesetkala s problémem. Až doteď. Dáte si? Větvíku, právě nás napadla Birginka. Birginka. Všechny unesla. Tati! Jaký máš plán? Všechny zachránit a vrátit se domů. Chceš je zachránit vystřihovánkou? Hezká smeč, Větvíku. I got this feeling inside my bones. It goes electric, baby, when I turn it on. I got that sunshine in my pocket. Got that good soul in my feet. I feel that hot blood in my body. Nastav pěst. Řadící páka. A krucíš. Trollové od studia DreamWorks.